co to je za pomyslený bilet? Proto malou nic nemyslím. Kdo chodí po poschodí, ten má možnost zažít chvíle nevídané. No potom schodí nevíděná. To je také město, co se nazývá Horní Maršov v Rakauku. A to je taká galerie, nazývá se Veselý Vylet i oni tu vydají takovou nejbardziej znaną v okolici gazetę, o której nám zaraz powie Paweł, główny szef tego interesu. Nie lubi krzywy kadrów, bo nie lubi krzywy kadrów. Już. Tak, cały czas on kręci. Dobrze. Takže Veselý výlet, veselá výprava po polsky, to je vlastně náš takový nápad z roku 92, kdy jsme se rozhodli, že jak hodně jsme cestovali po světě a byli jsme rádi, když nám někdo někde dal dobrý tip, dobrý nápad na výlet a to, tak jsme si řekli, no ale my to tady známe dobře, tak my můžeme našim hostům pomoct v tomhletom. A založili jsme Biro Informacíne, galerii a taky noviny Veselý výlet. A začali jsme prostě dělat takovou službu pro hosty. Veselý výlet od roku 99, to robíme taky ve verzi polské. My jsme byli první, kteří si uvědomili, že musíme pozvat Poláky k nám do české strany Krkonoš. A ze začátku ty lidi říkali, no to není důležitý, Poláci, ty sem nejezdí, je to nezajímá, jezdili jenom pro pivo. A my jsme říkali, ne, Poláků je hodně, skoro 40 milionů a oni sem budou jezdit. A ono se to tak stalo. Jezdili sem samozřejmě především na narty, ale už jezdí i na léto a už chodí na ty naše programy. Takže je to každý rok více a více. Takže děláme verzi českou, německou a polskou. A máme i takovou odezvu, že je dobré, že vlastně jim představujeme tu českou stranu Krkonoš. A jak to často vydajete? Je to na sezon, to znamená na léto. Aha, a na zimu. I jde exempláře? 50 tisíc kusů. 50 tisíc? 50 tisíc exemplářů. To je jeden kamion. Jeden velký nákladňák. Aha. A mezi tím jsme zřídili první jednu provozovnu tady v Temném dole a tu hlavní v Peci pod Sněžkou. Tam je to hlavní městské informační centrum dneska s galerií a s obchodem. A prostě vítáme tady hosty a nabízíme jim programy, to znamená, že řekne, můžete je tamhle. A zároveň mi nabízíme pěkné dárky, suvenýry, mapy, pohledy a taky umění. Takže vlastně jsme tady takovým ostrůvkem kultury. A nejpopulárnější suvenýr v tom času je pivo z Malé Úpy. Trautenberg. To je teďka nejúspěšnější suvenýr. A tohle je nový produkt, to je pivo Sněžka, to je z Pecu. To je nový pivovar v Peci pod Sněžkou, u Boudy, u hotelu Máma. A to je teďka, to je nové, to je od Vánoc. A to jsou taky zabudovy po fabryczne, w których jest sklep, gdzie można się napić wina z beczki. Tak, to chodź wejdziemy. Panie Darku, co pan kupił? Panie Rafale, kupiłem trochę jedzenia na wieczór. Sú červené a závisť bledá, spať nám nedá, zbytočne sa trápime. Tak ľahli sme si na poschodí, pod zábradlie do ruží a spíme.